doufám, že bude tohle video demonetizovaný, protože tady mávám s nožem a to je určitě v rozporu s pravidlama celého YouTube, že jo? Ale mám tu něco, co s rozporama pravidel YouTube rozhodně nemá. Nemá nic? Máme tady otevídačku silver buttonu za 100 000. Vůbec jsem nevěděl, kde tohle natočit, ani jak to natočit, ale nakonec jsem se rozhodl, že to natočím tady na tomhle gauči, který nikdo, minimálně tak 98% z vás vůbec nezná. Protože na tomhle videu, ne, hovno, protože na tomhle místě se točilo jenom jedno video. A to bylo video, kde jsem otvíral snad první balíček od fanouška, nějaká pošta šílená. Vyšlo to asi 2 roky zpátky. Můžu vám pustit takový rychlej náhled toho? A jdeme na to. Tak, začneme možná dopisem. Takhle teda, jo, i prachy jsou v tom, jo. Začneme teda, asi vám to takhle ukážu, já to přečtu. Ogiášek, ahoj Ogi, jsi super youtuber, vlastně můj nejoblíbenější. Radši bych se soustředil na tuhle zásilku. Nezvykněte si na to, ale mám tady sebou dneska ještě druhou kamerku, druhý pohled, abyste mohli vidět, jak tady rozbaluju, protože to všechny strašně zajímá. I přesto, že jste to viděli asi milionkrát a všichni víte, co je vevnitř, tak to nebude tak obyčejný jako vždycky, protože možná jste někteří zaregistrovali, ale YouTube začal dělat nový. Vypadají trošku jinak, samozřejmě furt je to silver button, furt všichni víme, co tam je, ale opravdu oproti těm starým to je úplně něco novýho. Vůbec to nevypadá tak, jako to vypadalo dřív a to tomu dodává na té zajímavosti a na tom všem, na tom úžasu. Dlužím vám všem obrovský díky, protože samozřejmě bez vás by to nešlo jako vždycky, říká to úplně každý, musím to říct taky. Pokud jste neviděli video za 100 000, tady někde na kartě ho máte, stojí za toho vidět. Myslím si, že tam jsem poděkoval hodněkrát, fajn. Jdeme na to, já to tady mám už doma asi 2 týdny, protože jsem byl týden pryč, jinak mi to tady další dny leželo, měl jsem samozřejmě pauzu, kterou v tuhle chvíli ještě mám. A tohle je snad první video, který po té velké pauze točím, takže jo, začít něčím takovým po asi 3 týdnech netočení nebo 2 týdnech netočení je docela sranda. Jdem se teda pořezat. A jdem to otevřít. Jak vidíte, je to zalepené, rozhodně jsem do toho ještě nelezl. Ne, fakt, jako nekoukal jsem do toho ještě před videem, řekl jsem si, že to na to video opravdu nechám. Protože ani já pořádně nevím, jak ty nový vypadají, jenom jsem viděl jedno video, že by měly být nějaký nový. A pak jsem viděl fotku, když jsem vyplňoval adresu, kam mi ten button mají poslat, tak tam byla taky trošku jiná fotka. Mimochodem, taková zajímavost, určitě si všichni vybavíte, že ostatní youtubáci vždycky říkávali, no tak po tom roce mi konečně došel button, nebo no tak po tom roce mi konečně došel button, nebo o 3 měsíce, to jsem nečekal, že button dorazí tak rychle. Já ho tady měl za týden. Za týden od toho, co jsem vyplnil adres, mi prostě přišel, ježiš, já nevím, odkud oni to posílají. Z United States mi to přišlo až. Až z United States. Na Instagram jsem o tom dával storyčko, prostě UPSko tam stálo na ulici, já byl úplně posraný z toho, že to vidím. Obrovský zážitek, fakt že jo. UPS auto a něco, co jsem absolutně nečekal, že dorazí tak šíleně rychle. Wow. Včera vydám video o tom, že si dávám pauzu na neurčito a dneska mi přijde YouTube button. To je prostě jak na schvál. Já si to otevřu až za týden za 2, no. Fakt. Ne, opravdu, čuměl jsem na to strašně dlouho mi to leželo v pokoji, strašně dlouho jsem se na to těšil. Vůbec nevím, jestli už to na mě teďka vykoukne, nebo jestli tam bude ještě nějaká černá folie, ale... Dobrý. Je tam ta černá folie, o který jsem řekl, tomuhle já říkám folie. A ještě furt to není vidět, dobrý, takže folie taky můžu odložit. Teďka je tady psaníčko, který je na nějakým... Wow, pozor, to není papír, to není vůbec papír, to je nějaký úžasný materiál, je to úplně něco jiného. Číst vám to asi nebudu, ve zkratce dokážu se z toho odvodit, že mi tam děkuju. Děkuju, že mi tam gratuluju za překonání hranice 100 000, já už jsem to odkryl, no to tady fakt je... Wow. Tak je tady další psaníčko, ještě takhle na dalším papírku. Kdo chcete, tak si to můžete přičíst, já vám to číst nebudu, ale už to vidím. Vypadá to zapatlaně, doufám, že to je jenom folie, která přesto je. Vůbec nevím, jak moc to váží, vůbec nevím, kam to dám, pravděpodobně. Tohle nemuseli dělat na těch batnech, jo? Jako vezmu ho do ruky a první věc, kterou vidím, jsem já v odrazu toho batnu. To je nemilé překvápko úplně, to bych řekl pravdu. Tady hlen stojí něco, jo, to je to, aby to bylo suchu, že jo, tak tady jsem dostal pytlíček, to si asi hodím do čaje někam. Teďka, ta hlavní věc teda, odkryju folii, doufám, že to bude tak, ne, je to fakt zapatlaný, já ji zabiju, ono je to fakt zapatlaný, vidíte to? Já nevím, do jaký kamery to mám ukázat, ale ono je to fakt zapatlený. A teď můžete se podívat tak jako, jak to sluší vám, doufám, že jste se nelekli.
A wow, tohle to pro ty vole, prostě pro tohle to jsem dělal tak strašně dlouho. Ten materiál toho je fakt jakože fufuózní, to jako lepší slovo bych pro to asi nenašel, je to fakt super. Budu se asi tohle z toho vždycky děsit, když projdu kolem, ale myslím si, že se to na zdi najde svoje místo. Nemám slov, fakt vám moc ještě jednou děkuju. A sedím tady v tomhle z tom tričku, když na to koukám, ani jsem vám o tom neřekl, sedím tady v nejlepším tričku na světě samozřejmě. Takže pokud byste si chtěli koupit tohle z toho úžasný tričko, pokud o něm chcete vědět víc, pokud chcete vědět víc o náramku, který jsem si zapomněl dát na ruku, pane bože, jdu pro něj. Pokud byste chtěli tohle z toho úžasný tričko nebo tadyhle ten úžasný náramek, nezapomeňte navštívit první link v popisku realgeek.cz/, nevím co, to je úplně jedno jaký lomeno, prostě se tam podívejte, můžete si koupit. A na kartě tady, nebo tady zase, bude video o merči, takže tam se, na to se taky nezapomeňte kouknout. Je fakt jakože skvělý. Hlavně pokud se chcete o tom merči dozvědět něco víc, takže to k tomu. Nechci to už nějak dál zbytečně natahovat. Šílený díky. Fakt vám hrozně moc děkuju. Doufám, že tady jednoho dne budu mít i ten zlatý. Tak doufám, že ten tady budu mít taky jednou. Děkuju vám moc, mějte se krásně. Těším se na vás zase příště, doufám, že se vám video líbilo. A já se to jdu tady pročíst ještě. Čau. Tutr, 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 nevromázná oči skutr. Aj, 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 tyhle stykky nepahraje.